Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa, úplně prvního, a je to tutoriál, jak si založit Shakes & Fidget server privát. Takže budeme na to potřebovat jenom 4 ubohé věci. Za prvé to je server files, za druhé to XAMPP, za třetí to je Hamachi a za čtvrté to je WordPad. To určitě musí mít všichni mít, kromě toho možná XAMPP a server files. Jinak tohle byste tam určitě měli mít. To si vlastně tak ještě musíte nainstalovat a já jsem se rozhodl prostě točit let's play. Můj kanál je, čekejte, můj kanál je Rivalovi LP, je to nový kanál, jak vidíte, už jsem si to tady všechno udělal, můj kanál tady, tak vidíte, už to tady mám takhle hotové, jo, tak takhle to vlastně vypadá, určitě dejte odběr. Dneska jsem ho založil, takže dobrý, je všechno v podě. A tak teď k tomu návodu. Takže my tady máme všechny 4 věci. A teď co s nima? Jako za prvé otevřete server files. Ale jako samozřejmě do popisku vám dám, kde to stáhnout. Takže tady máme za prvé server files. Tak ty složky, co tady máme, počkejte, tak otevřeme si teda počítač. První si musím otevřít počítač, místní C. Já jsme si nainstalili XAMPP a pak tady máme htdocs. Vy jste tam měli věci z toho předtím. Tak ty si vymažte, ty se plně dejte do koše, nebo prostě hned vymažte, ty co jste tam měli předtím. A překopírujte ty, co tam máte, ty, co máte v tom server files. Opakuju, je to v htdocs, takže tak já to tam takhle znovu dám. Chvilku to potrvá, nebo já to tam nebudu dávat. Já to tam dám, aby jsem to opravoval i já s váma, takže já to tam dám. Já to stopnu a chvilku počkám, no. Tak teda zatím čus. Tak jsem zpět, už to mám překopírovaný a teď můžeme jít tedy na to. Takže máme tady hned klient CFG, otevřeme to. Tak jo, máme tady teda úplně první text. Tak, my tady máme vlastně, jak vidíte, tady je napsáno vaše IP. Je tady napsáno vaše IP, ale tady prostě máte všude vaše IP někde napsáno. Tak, my si otevřeme Hamachi. Hamachi tady. Tak, v Hamachi si překopírujeme tu vaši adresu, takže dáme copy IPv4. Tak, co s tou adresou? Takže, kde máte tady všude vlastně vaše IP, tak tak tam si překopírujete tu vaši IPčku, jo? Tak. Tady všude místo toho vaše IP dáte tam tu svoji. Tak, tady to není, tady a tady ještě. Tak, to by teda bylo, takže to můžeme zavřít a dát uložit. Tak, tohle ještě můžu zavřít. Tak, otevřeme zase v htdocs a máme tady index. Indexu si jedeme trochu dolů. A tady jak budeme mít bar movie, tak tady máme zase vaše IP a tam vlastně přepíšete zase tu vaši IP. Takhle. Tak zase zavřete, dáte uložit. Tak, máme tady request. Request si otevřeme a sjedeme nějak tady na řádek takhle. A musíme najít databáze. Musíme najít databázi. To se tady těžko hledá. Je to nějak pod tím názvem cache, někde tady prostě, já nevím, kde to je. Tady teď nechci na to hledat. Jo, tady je DB data, když už tady vidíte DBA update databáze, tak tady musí už někde najít, musíte, tady databáze. Tak je to tady takhle nějak zhruba, jo. Tak, tady máme tady databáze a tady máme zase tohle.
Tak všimněte si tohle a tohle. Tak, teď máme zase vaše IP. Tentokrát tam nepřepíšem tu vaši IP, jako tu moji, ale přepíšete tam localhost. Tak, tady máme názvu DB. Tam přepíšete sfgame. Tady máme UTF-8, to tam necháte. Tady máte uživatel, nějaký uživatel DB, co to je, tak tam si zapíšete root. Pak tady máme to heslo, to tam vůbec nemá být, tak to vymažete. Tak to je, jestli se nám tam bude tento book, tak to si takhle dejte, takhle. A dejte si to sem, prostě musí to být tady u toho. Pardon, tak to musí být. Pak tady máme znovu vaše IP, tak tam uděláme, tak tam uděláme to samý. Tak smažem, napíšeme tam localhost. Tak uděláme tady prostě to samý, jo. Takže sfgame, uživatel dbd, nebo to je db, na root, heslo, bridge. Tak, musíte to mít takhle hezky pod sebou, dobře. Pak tady máme ještě jednu, takže localhost, zase sfgame a root. A pak tady zase to heslo umažem. Nebojte se, jakože kdyby se vám tam nešlo zaregistrovat, že to heslo vám by se udělá, ale prostě taky je, no. Tak, teď to už máme hotový. Tak, teď to vlastně už, tady se nic nedělá. Ne. Tak, zavřete, dáte uložit. A poslední, co tady máme, je user count. Tak, tady toho bude docela málo, tady vlastně už tady máte to načetlý. A je to tady zase vaše IP. Tak, tam zase nenapíšete tu vaši, ale napíšete tam localhost. Je to vlastně to samé jako to předchozí. Tak, zase tady uživatel db, zase napíšete root. A to heslo tady zase nikde nebude. Srovnáme a máme to hotový. Tak dáme uložit a to je vlastně všechno. Všechny jo, udělal jsem všechno, myslím. Jo, udělal jsem všechno, myslím se, jo, šel jsem postup. Tak, teď už tady vlastně máme. Co dál? Jak jsme si vlastně stáhli ten XAMPP, tak byl otevřen. A tady máme, jo, sorry. Tady budete mít všude stop. A tady mám takovou se. Takže, vy startněte tohle a tohle. Můžete i ty ostatní, ale to je zbytečné. Tak, kliknete na admin. Tam vám načte takovou stránku. Zrovna teď nemám moc rychle internet. A je to tady. Tak, tady máme vlastně takovou adminskou stránku. PHP my admin. Tak, klikněte tady nahoře na databáze. Tak, jméno databáze. Takže si ji pojmenujte, já nevím. Tak třeba home, please. Ne. Sfgame databáze. Databáze. Tak, dáte vytvořit. Byla vytvořena databáze sfgame databáze. Tak, tady budete mít tu sfgame databáze, nebo jak to máme, sfgame databáze. Je to tady nemám? Tady někde musí být, ne? Tady, no, konečně, našel jsem to. Tak, na to nemusíte klikat, nebo vlastně klikněte na tom a dáte import. Tak, teď dáte vybrat soubor, najdete si ten XAMPP, takže počítač,
C, XAMPP, htdocs a tady máte suffocane.sql, tak na to kliknete a dáte proveč. Tak, import byl úspěšně dokončen, bylo provedeno 24 dotazů suffocane.sql. Tak, to už by mě bylo. Tak, teď jak tady máte to, vezme hamači, dáte zase copy IPv4 adres a dáte ji do svého vyhledavače. Tak, teď se vám tady zobrazilo text. To se tam nějak zobrazuje, tak dáte ukončit a tady už vlastně sám tady to zobrazí třeba, já nevím, tak tady máte třeba oči, jo, takové obočí. Jak vidíte, jde to, tak no, prostě máte šik se vidět privát. Tak dáme si třeba, nevím, kouzelníka, nebo průzkumníka, dáme třeba, nevím, test jméno, pak tady máme třeba e-mail, dáme, nevím, blábol a heslo třeba, nevím, 3, to je jedno prostě, joha. Tak dám tohle. Tak máme to zaregistrované už 3, takže já už tady hraju, je tady i můj vlastně kámoš takový. Tak máme tady, jsme zaregistrovaní. Takže já jsem tady vlastně admin, takže mám tady takhle admin postavu, pak tady jsem test a tady je ultramozek. Tak jo. Takže teď jak si tam třeba nagivovat ty houby a tedy. Takže jak vidíte, máme tady věci. Epický věci. No je to tady prostě hustý, jo. Tak, epiky tady ještě jsou nastavený. Ještě jsou vlastně. No na téhle postavě jsem to nedal. No vidíte, jde to proklikávat, prostě všechno jde. Epiky, to ještě bych taky mohl udělat. Ale teď se mi zrovna nechce, jakoby teď zrovna. Tak jo, podzemí tady taky máte všechno otevřený, jo, vidíte, Ghost. Zkusíme takhle, nedám. Jo, vidíte, to tady, arena tady je třeba zautočíme admina. To si nevšimněte. Je zdát admin, tak vidíte, porazil jsem sám sebe. Tady máte i hospodu, můžete takhle proklikat, jo. Můžete pít pivka, a teď zrovna nemůžu. Tak jo, tak, pak si teda, jak si tam nagivovat ty věci. Tak dáte user data. Aha. Něco mi tady hlásí chybu. A nevím co. Počkej, on mi to jako nejde spustit nebo co? Počkejte, něco mi tady hlásí chybu, ale nevím vůbec co. No, to je jedno. Já vám to vlastně můžu ukázat tady. Dám se game. Hej, ale to nejde. No, to je jedno. Tak. Vlastně, je to jednoduchý, já vám to můžu i vysvětlit, nevím, proč mi to nejde. Ne, zkusím na to, nejde mi to. Je to jednoduchý, jo. Tam vlastně budete mít takové řádky a tam bude vaše jméno. A tady budou třeba napsaný mushroom nebo mush, a třeba gold nebo silver a tak dále. Tak tam budete mít tu mush, který máte takový číslo, kolik jich máte, tam si to vlastně můžete přidat. Já nevím, tak tam třeba přidáte 9 miliard, 979, tak dále, prostě takhle, už to je takhle vlastně, můžete si tam nagivovat ty věci, je to fakt jednoduchý. No a to by bylo teda dneska vše, doufám, že se vám tutoriál líbil a čau.